Tak zdravím vás, přátelé, u dalšího pokračování ze stavby Savojky. Spousta z vás se asi neprávem bála toho, že bych díky tomu, že jsem se pustil do Turboleta, že bych se vyprdnul na Savojku, není to tak? Savojka má teď opravdu prim, bych řekl, protože chci dodělat opravdu co nejdřív. Už jsem v takové fázi, že by byla škoda to zase někam odložit, ale chtěl bych to tak střídat, takže vždycky jedno videjko Savojky, jedno videjko Turboleta, uvidíme. Ten Turbolet bude stejně, no třeba nebude rychlejší, uvidíme. Takže takhle bude tak takový plán, uvidíme, jak to bude samozřejmě, znáte to, člověk nikdy neví, co popadne za choutky modlářský, další pár dnů dopředu. Takže přátelé, mám tady nějaký plány, takže jsem se kontroloval, musím říct, jsem velice spokojený s tím, jak celý ten překryt vlastně jako dopad. Je to, když se podíváte na ten čelní pohled, tak to vypadá fakt hodně, hodně reálně. Myslím si, že můžu být spokojený, tak snad už žádný problém nebude. S tím minule jsem to tady vlastně natíral zevnitř, takže proto to vypadá takhle možná trošku škaredě. Je to vlastně na zkouška barvu, jestli nebude potřeba ještě dobrousit, domů jsem to tím vzal jako máte Surfacer, takže jsem tím vzal vlastně rovnou to, co jsem tady v minulých dílech dělal, když jsem dostavoval celý ten problematický úsek té stavby, že jo. Takže přátelé, přemýšlím se teď. Mám tady ještě to jedno okýnko, který jsem vlastně minule zkroutil. Tady, já už jsem si to tak nějak vystříhal nůžkama, takže by měl být připravený. Je sice malinko zvohybaný, ale ty letadla byly taky trošičku občas na některých místech ty plechy prohnutý, takže myslím si, že bych to zase tak úplně řešil. Není to úplně jako nějaký extrémní, vezmu si brýličky na to teda lupu, abych to ještě zdokonalil, pořezal, kde je potřeba. Dneska jinak mi tady dneska lítají gripeni, mám tady odevřený oklad, ten je vzduch čertvý, takže se nedivte, to je typický v Kolíně ve středu, tady mají vždycky nějaký poletuchy, které byly peni a alky. Takže já se ještě podívám, když to tady porovnáme, pořešíme, aby to bylo, doufám, že se mi to zase neodlepí nějak, nevím, jak hodně mi to tam drží, no uvidíme. Zase nechtělo by se mi tenhle ten celý díl jako dělat z nějakých kousků plastu, protože přece tam je na tom i to nítování nějaký na těch leptech a to. Tak aby to vypadalo stejně jako ty ostatní okýnka, že jo, tam hlavně to je ten hlavní důvod. Tady mi malinko to lepidlo. To už nešlo zase vyčistit. Zkusím takhle s tím ostrým skalpem trošičku seškrábnout z toho. Hošťou namočenej. Tak vezmu si tady trošku brusní pasty tam jácký a přeleštím si to. Takže pak jsou ty holky moje. Poštící. Vždycky, do kterého šuplíku jsem si uklidil. Tady je mám. Takže vezmu si tady obě. Mně jsou teda tři, já používám dvě. Fajn a finish. Takže dáme trošku fajňáka trošku dáme. Doufám, že to bude přeleštit. A trošku to
asi chce. Rodina, znáte to, píše, takže musím se podívat, co mi píšou. Tak. Dneska už by neměly být moc bagry, takže snad bude klid. Jinak venku teď mě to trošku naštvalo, že byly ty mrazy, takže se trošku bojím o svoje melunky. Loni jsem měl melunku jednu nebo kolik na celém stromě a bojím se, že letos to asi nebylo moc lepší, protože to samozřejmě všechno rozkvetlo v tu nejméně vhodnou dobu. A vím, že se to může, že se to může různě přikrývat, nebo loni jsme to právě přikryli a jak jsme to přikryli, tak jak jsme to pak sundavali nějakým velkým igelitem, tak ty květy všechny popadaly, takže ono to máte těžký. Buď vám to všechno popadá, nebo vám to všechno zmrzne. Někdo ještě dělá, že to topí, ale já přece nebudu trávit celou noc tím, že topím pod jednou merunkou. Že? To věřím, když má někdo třeba celý sad meruněk, že to asi nějak řeší, ale je to mě trošičku malinko mrzí. No. Ale každý rok stejný prostě. Dá se teplo dřív, než má být. A tak, jak to vypadá? Myslím, že to je docela čirý. Je to ještě takový zvohybaný, potřebuji to ještě něčím. Trošičku. Ono taky peklo koukat na to s tím a s tou lupou. Všechno vidíte po hodně detailnější, takže to pak vypadá stokrát hůře v reálu. Ale potřeba bych to nějak mezi nějaký plechy smyslovat. Tady mám tohle pravítko kovový. Nebo aspoň možná pravítko a normální pravítko. Trošku to přitlačit. To vyzerá teďkon, jak říkají naši slovenští přátelé. Ako to vyzerá?
Číl, to zase nějaká moravština, že jo. Jo, přátelé, mluvil jsem tady o... Trošku jsem to samozřejmě nevěděl, jsem to tak, jak jsem to, jak to třeba spousta z vás pochopilo. Když jsem kladal tu čajku, tak jsem říkal, že... Jak jsem to tam říkal, už nevím, něco o těch ruských hvězdách, že se to... Že to je nekorektní, tak já jsem si z toho samozřejmě dělal srandu, tak já si myslím, že většina z vás to pochopila, že v dnešní době... Tak vezmu tak, je to úplně stejný jako s těma větrníkama, s těma hákáčema. Co je na tom jako špatně, je to historie, prostě patří to do toho. A furt tady bude někdo něco takového řešit. No, ale na Ukrajině prej to mají, že jo, že to jsou zakázané ty svastiky, teda ty ruský hvězdy. Tak nevím, jak to teda je. Samozřejmě, že určitě. Vy, co mě znáte, nebo sledujete další dobu, tak víte, že tohle absolutně neřeším. Sovětský svaz, prostě, nebo Sovětský svaz používal ruský hvězdy. A Rusko je používá taky. Tak jak to vypadá teď. Ale když si vzpomenu, že mi zakázali video kvůli tomu, že tam měli jenom Wehrmacht, jo? Wehrmacht na těch, na s flakama, 88-kama vlastně, s těma polopásama, jo? Mi to zakázali, že jo? Že podněcuju násilí, jo? Říkám, ty vole, tak já podněcuju násilí, ty vole, to je konec tohle, ty vole. S čím, jak, proč, jako já podněcuju násilí, ty vole. Že ukazuju, že jo, tam byla, že ještě tam byla hudba, možná jako ta hudba s tou prostě byl možná největší problém, protože to byly nějaký pochody, nebyly to žádný nacistický pochody, byly to pochody prostě, který už používali za první světové války, že jo. No, takže to video vlastně o tom celém transportéru, jak jsem dělal tu biorámku, že jo, předloni, nebo kdy jsem to dělal, 70. Takže videjko jsem musel smazat, protože jinak mi hrozily velké sankce, přátelé. Ty Aldo, ty vole, zavřeme tě, ty váš černáš, ty vole. Protože podněcuješ násilí. No. Jako by nestačilo, že podněcu násilí mezi příznivcema kovo závodu, prostě ho ostatníma. No. To už o tom už nebudu mluvit. Doufám, že se to nějak vyřeší k uspokojenosti všech. A tak se říká, jak říkal Vašek Havlů, Pravda a láska zvítězí. Tak. Tak jedna strana, ještě nám trošku tohle pidílka, taky mezi to a tohle to celý ten stran vlastně, to řekl úsek nebo prvek tam dolepím. Protože tady to trošičku malinko odstává díky tomu. Já jsem taky přátelé říkal, že bych měl udělat do prče, to jsem trošku nezvládl. Chtěl jsem to dělat tu polní kuchyni, chtěl jsem to dát kolegovi k 60, ale nějak jsem nic nestíhal, takže Kájovi, to dám k 60 prostě až dodatečně. Protože 60 nemá pozej 3 a... Ty vole. Naštěstí to odlítal na kousek. Tak.
Dobrý, já to teda na to, jsem na ten poslední okýnko, snad to bude trošku nahoru vypadat. Koukám, tady mám ještě, tady musím ještě seříznout trošičku ten, aby se to zase nestrhnul něčím sundat. Je to ještě to, tu plechařinu, co tady mají. Nevím, jestli s tím skalpem to vlastně nebyl úplně vhodný, tenhle skalpel s tím držákem, zkusím to. Tady to trošku mám a tady ještě musím malinko víc. Je dobrý, ono to má naštěstí dobrou špičku. Takže to šlo dobře, ještě to vezmu tady z té druhé strany. Tak. Vždycky dám lepidla, jak hodně prostě. Mám tam. Tak, to bude dobrý, to už vidím teď. To bude cajku. Sedlo se tam úplně parádně. Tak. Lepidlo odstraníme vůstvu okolo toho. To vypadá, že by mohlo být v pohodě. Takže to máme vlastně ty tři okýnka. Minule jsem tady rozdělal vlastně tohle z toho. Ty postavení, že já vůbec nevím, kam jsem je dal. Přátelé, kam jsem to dal, jo, tady ho mám. Tady ho mám, akorát jsem tam udělal jeden důvod, že jsem to okýnko vlastně ohýbal za sucha, takže tam je vidět ve prostředku. Taková, vidíte to, jak jsem to zdvihnul, takže nechám si to stát, jinak to okýnko tam sedí dobře, ale chce to prostě nad teplem vytvarovat, jo. Vytvarovat to okýnko nad teplem, v horký vodě si myslím, že by to mohlo stačit. Jinak si myslím, že tam bude sedět víc než dobře. Kusy zkoušíme, takže to si nechám ještě asi na příště. Teď se mi nechce úplně do toho, počkejte, jak tam bylo. Třeba když to bylo v okno. To bylo nakonec tohle snad. Samozřejmě tam chybí tam ještě ta prostřední, ta dělící rovina na tom, jo. Ale myslím si, že takhle to půjde. Že takhle by to mělo být v cajku. Myslím si, že takhle to vlastně bude fungovat na pohodu. Tak. Nechám si ho tady. Tak. Co teď, přátelé, okýnka mám teda všechny. Tyhle ty malý postraní. Střeliště taky. No.
Já vždycky, jako, když jsem doma přemýšlím nad tím, protože doma nad tím přemýšlím, co budu dělat nebo tak, ale většinou nad tím přemýšlím po tom, co stříhám toho videa předtím, jo. Že to nahrávám, takže vím, co jsem dělal, takže už mám vlastně v hlavě plány, ty budu pokračovat. Ale samozřejmě za ty 3-4 dny, já to vždycky zapomenu, co jsem chtěl dělat, jo. Takže to je taková klasika. Lešťáky. Takže co teď, přátelé? Co teď a co potom? No. Jako práce je tam ještě spousty, ale je. Tady dodělat nějak to. Potřeba nějak už může taky začít přemýšlet s těma podvozkovýma šachtama. A tohle to vlastně, ještě to střeliště, ještě celý dotvarovák. Když jako střeliště jako takový asi už dotvarovaný mám, tady ještě pak musím taky zasklít ty okýnka, tady to okýnko samozřejmě je ještě taky s takovým jenom jako polotovaru. Chvilku mám zase přešlapovačky, tak to se omlouvám. Co tady máme ještě v těch leptech? Tady to je vlastně ta anténa, to prostě jsem nahoru. Tu samozřejmě teď ještě řešit nebudu, protože to bych ještě stokrát urval. To bych ještě stokrát, ale mě si říkám, jestli ta anténa byla na takovémhle. Nevím, jestli to je vidět. Jestli to nebylo, jestli to nebylo jako plastičtější ten spodek, jestli nebyl. To bohužel to úplně nepoznám. Tak co dnešní mrzí, že bych teda nějak už zafixoval ten záběrový podvozek. To já si myslím, že ještě stokrát urvu. Já jsem měl, co budem ještě dávat. Hodně on je tam teda, jsem zjistil, fakt téměř úplně celý zapadlej, takže ten musí být ještě hloubš. Možná bylo nejlepší to tam navrtat vyloženě vrtákem rovným, aby to bylo v rovině. To bylo asi možná nejlepší, že bych to teda teďko navrtal. Když to navrtám, tak si myslím, že ten podvozek by mohl držet. Samozřejmě ty vrtáky, já jsem zase ukončil ty větší. Tady. Vlastně v rovině. Zkusím to trošku navrtat. Musím nejdřív naznačit asi nějakou jalou nebo něčím, protože se jinak to nevyvrtáš, ale jinak to nevyvrtáš, potřebuješ si tam naznačit dírku, tady ty vyvrtáky nejsou zase tak ultra ostrý. Takže se naznačím to jalou.
hluboký. Jo, už tam asi jsem v nějakém. Ne. Tak to uděláme nějak, přátelé, já se s tím vůbec nebudu mazat. Teď teda nevím, jestli mám nabitou tu potvoru mrňavou. Já jsem docela dlouho nepracoval. Pustíme zkouška. No. Takže to tam víc. Dobrý, tak jo, takže to navrtám normálně na férovku. Jo, tam musím dát z nějaký ty nástavce, jak to fungovalo, to já to zapomněl. Nejslabší na ten zrcadloček, to je na tato. To je ještě slabší nějaká. Já sem už to nedám, sem už to nedostanu. A tady mi to přijde ještě docela velký. No tady to je úplně. Který to je do prčic? Jo, počkejte, tady ten jsem tam měl vlastně, tak tady jsem to potom podejít nemůže. Takže to bude fakt tenhle. Sadíme, zašroubujeme. Tak doufám, že se to nebude protáčet. Jak u zubaře teda, jak u zubaře. Aha, mám to tam moc zastrčený. Takhle to ale asi neudělá, že to budeš měl zastrčený, jak teď radit, ale... Musíš to přece trošku víc vytáhnout ještě. Krátký, jo. A potřebuji ještě vrták? Nebo co je to za problém? Dobře, dal jsem to úplně na špičku a otázka je, jestli mi to... Nebude... No, trošku to tančí, jo. Ježi, ty to tančí ještě víc. Říkal jsem si, dávno si koupím pořádnou mini vrtačku, ty, no, ještě jsem se k tomu nějak nedostal. Dřív jsem měl Pico, samozřejmě klasický, že jo, klasického pikáče, ten byl nejlepší. Ale já tam budu musel prostě ten úplně nejslabší, ten úplně základní. Ten nejslabší, ten nástavec, nedá se nic zvat. Lemon. Taky není on, tam jsem ho zase dál. To je tenhle, ne? Ne. Jo, to bude tenhle. To je doba, co než udělám takovouhle základní blbost.
mi říkají, že to nenadu. Kam se tam musí jít? Jo, tady už tam jsem. Tak, uvidíme. Uvidíme, jestli tentokrát to bude stačit. Hlavně si ale neprobitej ruku, znáš se. Tak jsem si jim ale opravdu provrtal. Hlavně jsem o tom mluvil, že jo. Tu díru vůbec máme, kam jsem ji to nakonec udělal. Doufám, že jsem si neprovrtal někde něco ze venku, neprovrtal. Ne, je tam holka, je tam. Otázka, jestli to nebude ještě moc slabý. To asi bude, protože tohle je ten nejsilnější, že jo, ta plastová. No, tak tam dám ještě trošku větší vetáček. Otázka, jestli tam zase jako narvu. To tady toho úzkýho nástavce, že jo. Tak samozřejmě z náhradí Parkside, to, jak říká Arnold Schwarzenegger. Kvalitní donáčí, přátelé. Kvalitní. Prý s tím i snad toho, jak se jmenuje, Terminátora. Predátora z Kolíž. Tyjo, dneska to je nezáživný díl, přátelé, víte, něco vyměňuji. Furt tady něco. Znáte to, ne vždycky to jde rychle, že? A u mě a u Savojky obzvláště ne. No, trošku zpomalím, protože to mám fakt asi na hodně otáček. Takže rozšíříme tu díru, doufám, že bez mojí ruky. Budu se snažit bez mojí ruky. Co? Rozšířeno, nic jsem si neprovrtal, to je skoro nic jsem si neprovrtal, ale mrzknul jsem si vrtačku na ten celý podvod, takže jsem to zase, dobře, tak to budeme lepit taky po několikátý, že jo. Já už tu vrtačku dám do hajzlu, protože to je taková líčka než užitku, ty vole, je to velký jak kráva. Jako tyhle vrtáky fakt nejsou moc použitelný, co tam jsou v té sadě. To je takový opravdu jenom znuzecnost. Tak jako bruska tady, to je myslím jako docela dobrý. Mně to teda přijde aspoň dostačující, ale že máte svoje oblíbené určitě nějaký značky, které jsou na tu ty stokrát lepší. Ale já mám radši spíš soustružníčení jako ručně bez elektriky a i vrtání, takže je to zase takové ne to. Tak, tady mám všude bordel zase, opět. Já ho si uklidíme, nebo si vrazíme takzvaně do říčky. Tak. To hlavně nestratit. Lepidílko. Kteří nebylo typu, aby to mohlo zase zpátky dát už asi po 75. Tady mám tu část záděvního provozku.
Nejlepší bylo to, jak jsem koukal na nějaký to video, nebo když si dal očet, že se to dá i svářet, že tyhle ty kovový díly. Pájet vlastně, to myslím, že plazmu to jsem kazoval. Možná jestli to by to nebylo ideální, takovýhle ty věci, co mají držet pevně, protože takhle to jako moc nechce držet těm vteřinákem zrovna. A vzhledem tomu, že tady to letadlo je docela těžký, tak se obávám, že to bude praskat pravidelně dál a dál a dál, až se to propraská do doby, kdy ten model skončí ve podvozku, prostě mi to úplně jasný. A to je samozřejmě zadní, o to nemyslím. Bez ostruhy. Tak, to tam mám teda zpátky, trošku koukám, ještě to musíte posunout. To už asi nepůjde, protože to drží, že jo, jakže ruská víra. Jo, ještě to šlo. Dobrý. Stejně si nevědomu představit, jak to jako bude držet celý to kolečko, jo. Jsem říkal, počkejte, já jsem se vlastně tady minule tmelil, že to, nebo netmelil, myslím, že jo, no. Zajdový podvozek, teď teda dám tamhle do svojí úschovny na polystyrém zavnáčknu. Tak, tam si myslím, že mám hrozně menší nebezpečí. A vydělám se na to zajdový kolečko, kde jsem ho měl tady. Jo, to se bude brousit centračně, to už úplně vidím, to je skvělý. Zkusím to takhle základu vzít skalpelem. Což je docela koukám dobře, je to dobře vysklý, takže to je dobrý. Jako skalpel fakt na takovýhle broušení lepší jak brusný, jako brusný papír nebo nějaký smirdl. Krásně to takhle člověk z toho vytvaruje tou špičkou toho skalpelu. Koukal jsem teda, jak kluci makali na patláku u Míly na kanále o víkendu. Teda musím říct, jako co tam jak vlastně Milan Nes, tak i Oliver tam dokázali postavit za ten patlák, jako ty Milan ten tam postavil nějakou tu Avi moc pěkně. Jen to je BH10, myslím, co to myslím bylo za typ. A Oliver toho turboleta, to jako, když jsem viděl, jsem to cílil za víkend, to já za víkend to jsem na to takhle tak zbrousil něco. Takže vidíte, že to kolečko, já to nevím, jestli to vidíte, jestli nejsem zase daleko, nebo to kameru nesleduju. Dodlabat nějak. Do tvaru.
vlastně tady ta část, kterou teď jako čistím nebo jsem zatmlal, tak tu stejně dám do té nejméně viditelné části toho podvozku, že jo. Ale ta díra tam byla příšerná, to jste viděli. No, tady to se říznu. Bez prstů, ale zvládneš to bez prstů? Nebo s prstem? To je otázka. No, povedl se bez prstů, neuvěřitelný, to snad není možný, že jsem se neříz. Jestli se tady teda koukám, tati, tady to teda... Musím teda říct, že táta, když toho Karaše stavěl, tak on už na tom byl hodně špatně, takže... Takže měl vůbec úspěch, že to vůbec nějak postavil. Aby měl radost, že jeho práce se objeví na Savojce. Tak. Tak jsem to trošku propadlo, ale už to nebudu řešit. Tak jak to vypadá s tím podvozkem, bude vidět, jestli tam to kolo nebo ne. Já bych řekl, že to bude optimální. Navrtám tam díru, udělám tam takovou osičku mezi to. Zkusím to teda dát do toho, do té díry. Samozřejmě teď, když to tam dávat nebudu, to jenom jestli to je připravené, abych to tam pak na konci mohl jen tak zasunout. Dobře, no, teď za co to chytit, abych to neurval zase znova, že jo, už asi po 150. Jo, koukejte, krásně to tam zapadne, úplně se začne, jo. Mám to tam zasunutý, paráda. Pak to tam vlastně jenom tak dotlačím. A myslím si, že to bude dobrý. S tím jsem teda spokojený. To je připravený dokonale. Myslím si, že líp jsem to nemohl vymyslet. Tak, takže to si schovám. Jo, to jsou takový detaily, který... Tady docela z práce, ale výsledku to ušetří ten čas s tím závěrečným korigováním, nebo doděláváním. Tak přátelé, co teďkom teda? Co teď a co potom? Podvozek se musím dát sem, abych ho ztratil. Jak vypadá tohle to celý? Tady bych to potřeboval ještě trošku nějak zbrousit, ale mám otázku, jestli to bude líp zbrousit. Když je ten základ papírový, že jo, je to teda přelakovaný, že možná by to mohlo jít trošku, ale to zkusit trošku zbrousit. A uvidíme, jak to dopadne. Takým jemným smrglem. Dá to nějakou finální už tu. Úplně sice šestistovka, ale ona je strašně jemná. Takže to jako ani šestistovka, to je spíše papír, to vypadá.
Takže si myslím, papír na papír by byl ideální. Uvidíme. Vlastně to vteřinový lepidlo jsem tam dával, že jo, vteřinovým lepidlem jsem to vlastně zpevňoval, takže to by mohlo pomoct. Nevím, jestli to nebudu muset předělat s plastovým mrtvým odtečcíčkama, přátelé, možná, že jo. To bude možná muset dostavit fakt plastu, že ten papír. No, uvidíme. Je to takový celý jako chlupatý, podivně. Na půl, ale jenom někde to je v pohodě, jenom to se říznu. Potřeba bych to ještě asi jednou stříknout tím surfem, jestli to, jak to bude vypadat, no. Možná to je trošku lepší, není to tak chlupatý už teďko, no. Třeba to trošku namočím ještě. Jak to vyhladil.
Já to zkusím ještě přetřít trošku tímhle s tímhle pidlem, možná by to nebylo by špatný. S tím na papír, nebo na ty kabinky, že jo, ale je to... ještě zpevní víc. Tak, jaký blousek, tady mám blousek, vytřu to mezi tím. Myslím, že tímhle by se to mohlo celý výrazně zpevnit. Povrch by měl se trošku sjednotit snad tím lepilem. Obytřu si to mezi tím pěkně dočistá. No teď už to vypadá trošku líp, musím říct, trošku tím, že jsem to trošku vytunil, tak to vypadá už poznání lépe. Čeká, to bude takhle vlastně, to je, nebo takhle to je, takhle. Ukaž Aldo, jak to bude ve finále vypadat. Takže to budu chtít dát napevno, otevřený takhle, jo, tam to bude vlastně podepřený tím sloupkem nějakým. Ale jo, tak takhle by to mohlo být asi, s tím jsem víceméně spokojený. Takže to jsem upravil, dobrý. Tak. Ještě se asi pěkně vypláh štěteček. Tak dobrý. Koukám, že minule jsem se tady vypil vodu, takže nemám co pít, skvělý. Samozřejmě mám tady kohoutkovou, že jo. Zdravá kohoutková. A takže jsem skoro hodinu nedělal nic, přátelé. To se tak občas stává, že člověk hodinu nic nedělá. Přemýšlím. Jsi říkal, jestli to už dneska nehodit celý do surfu, abych viděl, jestli mi někde vylezou nějaký neplechy na to letadle. Možná, že by to nemuselo být špatný, to myslíte, hodit to dneska do surfu celý. Zamaskovat všechno, co je potřeba zamaskovat, že jo.
to tam úplně není úplně pintlik, že by to tam úplně přesně šlo. Tady mi to trošku na té jedné straně, nevím proč, když to se snažím ohnout ten plech pořád, to, mám se mi to tak nějak do vrtule točí. A samozřejmě bude to v otevřené poloze, takže to zase úplně nebudu tak nějak hrotit, ale to fakt zajímavé, že se to krutí na jednu stranu, když jsem to už tolikrát vyrovnával. Nevím, jak to tomu zamezit. Musím to tady ještě vytvarovat trošku na jinou stranu. Vlastně se to furt tak jako krabatí divně, jako ne krabatí, ale ten správný tvar to ještě úplně nemá. Ale to samozřejmě ještě vychytám. Ale říkám vzhledem tomu, že to tam bude takhle z té poloze, tak tam bude hlavně, aby to trošku vypadalo ze spoda. Což si myslím, že jsem to tam docela dopoladil. No, tak co? To je fakt zajímavé, když jsem vždycky doma, tak vím, co všechno ještě musím udělat. Jo? A když jsem tady prostě, já vím, že tam ještě bude spousta, tady budou ještě různý takový ty, co drží vlastně, jak se to jmenuje, takový ty vystouplý potvory. Ale potřeba bych to asi hodit do surfu, abych viděl, jak na tom jsem, se všema těma neřádama tady a tak. Takže asi jo, já si to zamaskuju, přátelé, a musíme s tou savojku trošku pohnout. Když tady do toho budeme takhle koukat, tak si mi tam nedostaneme, že jo. Takže jdeme zamaskovávat, tady ten teda budu muset opatrně, abych to celý nestrh. Takže nevím, jestli se vůbec budu dávat tu. No snad to nestrhnu. Nebo si párkrát si volepím tady na tom podložce. Aby úplně tak nelepila. Děláme takový. Párkrát to takhle volepím. Nerad bych, aby mi zůstala celá kabina na tom, jo. Celá kabina na lepence. A nebo bych to, víte co, já nebudu riskovat, já si to dám. Stejně vlastně tady nemusíme de facto moc kontrolovat. Dělám to jinak, prostě budu sázet na jistotu, jo, žádný zbytečný kraviny dělat nebudu. Samozřejmě musím si to seříznout tak, jak to potřebuju, že jo, to je jako důležitý. Ještě kousek. Takhle na trhačku, ten úrousek sám o sobě, nebo ten se špatně. Řeže. Tak, jistota je kulomet, jak říkají přátelé z Wehrmachtu. Tak, lens. Tak,
třeba i jsem dál ten cíknout, ještě ten surf, tady to mám trošku poškozený. Nevím, proč se jakom zpívám kukuru a nech brouka žít, ty vole, prostě nepochopíte ty moje myšlenkový pochody. Něco mi tady píšou. Co mi tady píšou? To mi tady co píše? Jsem tady prostě kolegyně mi píše, přání koupila kolegovi, který má 60 let, byl nejdřív, takže takový vtipný. Tak, tohle teda, pak tam je potřebu zakrýt celý to střeliště s tím. Taky opatrně, abych tam něco nárovnil. Nenechal na tom pásce. Tak uvidíme, jak to tam půjde. Půjde, nepůjde. Jsem docela trefil, si myslím, tu velikost. S tím, aby mi tam nic nenalítalo zbytečně, nějaký bordel. Přece jenom, když jsem se s tím interiérem tak dělal s klukama, s klukama jsme poslali nějaké ty díly do 3D tisku, tak by bylo škoda to teď všechno zeblejit nějakým surfem, že jo, to si budem povídat. To nevypadá moc esteticky, měl jsem to tady už natrhlý předtím, ale dáme to tam, tak. Tady to samý musím ještě... Potřebuji dát, tak použiju tam ten trhanec, aby mi nenafoukalo do toho, do kokpitu, tak, to je jálka. Nemusíte být nějak esteticky důležitý, aby to bylo funkční, přátelé, aby se, jak bude tam foukne, tak je to špatně, že? Tady si to pak budu muset stříkat po směru prostě toho, protože tady potřebuju to, tady to potřebuju stříknout. Abych tady mohl dát takový jenom proužek slabý. Tady to přilapím.
Tak, dobrý. Jsme tam asi vloženě v návru, doufám, že tam nic neurvu a že to bude zase vyndat. Dalo by snad. Lepší byl molitan. Já jsem si molitany asi nevzal. To jsem asi nebyl úplně dobře, jsem si nevzal. No, budeme doufat, že tady snad nic nezničíme. Pak ještě teda musím dělat jednu věc, než to začnu stříkat, musím to odmastit pořádně, takže musí izopropyl alkohol. Doufám, že se to dělá tím izopropylem. A odmastím to. Tady ten povrch. Musím ještě zamaskovat i okýnka. Tady bych ještě potřeboval to střeliště, tak koukám, že tam jsem nějaký už papír dál. Tam ještě něco nasoukám. Tak. Dáme to první, jako první ligu. Okýnko stejně budu vysklívat, takže to je úplně jedno. Tady dám ještě teda úplně zádě. Ještě ty motory, které musím zamaskovat. Potom ty okýnka ještě zvenku dáme, musím samozřejmě udělat. Jak stříknu to šedivým surfem klasickým, nebudu to nějak moc. No jako tady bych stejně musel, tady proti těm gondolám to stříkat nebudu, takže by tady toho nemělo moc snad mě svítnout, ale
Radši jistota je kůnost, to aspoň trošičku takhle zadělám. Takže nechci zbytečně si přidávat potom práci nějakýma úpravama, že jo. Vím, že esteticky to moc nevypadá, ale účel svědí prostředky, důležitě, aby se tam nic nedostalo a to snad doufám, že se tam nic nedostane. Ještě ty okýnka dáme, teda ty tři. Doufám, že to se mi pak nestane, až to budu sundovat. Doufám, že ne. Tady to jsem asi viděl krátky, tady to bylo spíš muset použít. Koukněte to, jak to mám ve voku, jo. Úplně přesně tam sedne, jako. Já přece pak nepotřebuji nic měřit, tam to říkám furt, že zbytečný měřit. Zbytečný zdržování, něco měřit. Masky vyrábíme v zásadě od oka. Vlastně prakticky tyhle ty okýnka teď budou zamaskovaný, než dodám konečnou kamufláž, tyhle ty malinký. Protože je zbytečný, abych to zase vymaskoval, no, protože pak ten rámeček je na ty vejt už přetřu štětcem, že jo, ten slabý kovový. Tak. Dobrý, já si jdu připravit, přátelé, teda surfí. A půjdu na to. Přátelé, sice už jako stříkat zepsal, mám de facto připravenou, ale ještě jsem říkal, že to odmastím tím izopropyl alkoholem. Tady jsem si ještě malinko zbrousil na tom čumáku, tam jsem měl takový nějaký neduch. Takhle to teda trošku ještě umyj tím. Doufám, že se to dělalo tím, ale myslím si, že jo, myslím, že se to odmašťovalo izopropyl alkoholem. To se ti pěkně podlil. To je jak v nemocnici, tyjo, dezinfekce, parádní věc. Takže pořádně, já to teda většinou moc nedělám, ale tady ta Savoja přece jenom by dlouho stála v depozitáři, takže si myslím, že tam by mohly být nějaký nečistoty na tom modelu. A zbytečně by se mi to pak za pár let začalo celý loupat, že jo, nebo nějaký další defekt na tom vzniknul. Takže určitě tady v tom případě to beru jako nutnost. To trošku ošetřit.
jak je to opatlení prostě jako v tom prachu a to. A to vidět, jak jsem tady dělal všude ty krytky, jak jsem dorejval, tak prostě vidět, že to bylo špinavý. Nemůžu to moc mačkat, moc tlačit, aby mi to někdo neprasklo. Jsem je to velký aero, takže fakt opatrně. Bych si ještě, by mi ještě chybělo, aby prasknul trup nebo něco takového, nějaká taková ta škařice. Vezmu si další. To je fakt jak v nemocnici, ty smrt. Ah. Vlastně se točí jak ďábelsky. Tady ještě, musím vlastně potom dodělat ty kryty těch kol, že? Nebo ty dveře těch podvozkových šachet. Teď, když jsem v takovéhle fázi, jak už to je takový veselější, no. Že už člověk aspoň má nějakou vizi, že jo, toho, že to nějak opadne snad. Takže jde mám ten surf. Kam jsem si ho dal, jsem se dal někam do nějakého šupu zase. Kam ho ale uklidil? A kam ho uklidil? To je otázka. Jsem blázen, ty velký skleničky jsem si uklidil. Jsem za to. Takže pauzička, jdu hledat. Takže jak to tak bývá, takže jsem ho okamžitě hned samozřejmě našel, že jo? To je prostě u mě klasika, to je moje, u mě taková tradice. Něco nemůžu najít. Na pauzu si kameru a najdu. Takže dám sem nejdřív řidlo. Já použiju šedej surf 15-stovku od Gunze. Kluci říkali, že mají nějaký, co nesmrdí. Ten jsem si ještě nepořídil, musím to napravit, musím to pořídit, protože fakt to bude strašný kentus. No, už mi dochází, takže... Nejvyšší čas pořídit ten nesmradlavej. Musím se pak Mílovi podívat na kanál, který to byl. A to byl vlastně nějaký od Gunze, že jo? Myslím, nějaký od Gunze. Tak. A zabláme si, doufám, že mi to tady nebude všude stříkat. Asi to byla docela doplná, nevím, jestli bych si to neměl tam dát na to ten... kryt na ten kalíšek. Teď přece jenom dlouho fakt nic nestříkal. Takže tím, jak nestříkám často, tak pak se zase znova, jako dá říct, učím se stříkání. Thank you.
v cajku. Tak jdem na to.
To byla chyba. Si uvolá klapu, jsem to za ní chytil. No, není to zase tak závažná chyba naštěstí. Ale... Já to mám vrácení vlastně, já jsem to chtěl takhle otočit. Asi musím se vzít trošku toho surfu, protože ještě to nemám všude stříklý úplně přesně. Ale vidíte, že ten model, nebo já to vidíte vy, ale já, ten model krásně se rozsvítil tím surfem. Jsou tady krásně ty jednotlivý vyrytí, to rytí, takže si myslím, že to se fakt vyplatilo to celý přerejt. Takže ještě se vzít malinko a ještě to stříknu zlehka. Musím říct, že tady ten surf, to je strašný kentus, to je fakt jako síla. To jako představa, že teď tady je moje žena, že sem přijde, tyjo, tak... Ne, to budu muset fakt změnit. I když jsem tady jako zavřený sám, mám tady jako výklopný okno, nemůžu tady si odevřít okno jako do kořán. Takže to poměrně je limitující, že nemůžu úplně vyvětrat. A tohle tady fakt úplně vám udělá úplně mlhu, jako.
Tak ještě si teda stříknu surfem tenhle ten. Já už jsem to stříkal. Asi nejde tu část, jsem to tak ještě stříknul. Tady vidím, že to ještě na některých místech budu muset samozřejmě opravit. Já myslím si, že se docela rozsvítila holka. Tam jsem si teda nějak... Zaschnout. Vypnu si kompres, vypnu tady nervy. Přátelé, já si myslím, že pro dnešek byly to asi. Tady asi nemá cenu už něco vymýšlet. Myslím si, že docela po tom surfu už se zase, už vypadá zase trošku jako lépe. Možná ještě koukám tady to ještě trošičku stříknu a tam to musím ještě asi přebrousit, tam mi přijde, že to ještě docela hrubý. Tady to ještě asi musím přechod tu křídlo, budu muset se přebrousit. Na té druhé straně, tam to tak hrozně není. Tady to přebrousíme potom. Ještě tu náběžku možná. A jinak to vypadá poměrně čistě a dobře, jak musím říct. Takže přátelé, já tady musím vyvědět, je strašný smrad. Mějte se krásně a uvidíme se u příštího videjka. Vidíte, že Zavojka nezahálela, takže jsem byl spokojený. Díky za pozornost, mějte se pěkně a uvidíme se příště. To už jsem vlastně řekl. Čau, ahoj.